No teď už mi to je k hovnu, že jo? Tak ještě sám ty vole. Dělej, ještě jí hoď. Ty vole, v láskách. Já tam nic nevidím. Maja, na to potřebuješ Co to je ty vole. A jo! Co jsi s tím udělala? Jo, ono to je úplně přiblížený. Ty vole. Pryčím, to je nějak blízko. Dělej, čakuj ještě. Dělej, čekej tam. Jaký kouká prdel, ta černá v tom bílém sněhu, vole. No to si děláte prdel. Kouká černá prdel v bílém sněhu, vole. Hele, to je místo, naj tam mrdná. To mám prdele. Jak to mám v prdele? Ještě jí zaplatem zadek. Dám ukazuje svoji kakaovku. Já bych v tom triku volá. To bych cípla. No, co dělej? Vidíš, jaký to je, vole? Viděla jsi, Já to tam mám taky. Ten homen.